4, 3, 2, 1, stromečku, rozsvice. Tak právě takto se slavnostně rozsvítil vánoční stromeček v Modlanech. Akci si nenechalo ujít desítky místních obyvatel. Někteří na akci do Modlan i přijeli z jiných částí teplického regionu. Nám se to líbí strašně, my se přijeli z Teplic, jsem tady hrál fotbal a v Teplicích všechny akce zrušili, takže jsme přijeli sem do Teplic, do Modlan a je to tady krásný. Tady je vždycky taková rodinná atmosféra příjemná. Takže to znamená, že třeba se objevíte i na vánočních koncertech v kostele svatého Apolináře? Určitě. No a samozřejmě zeptám se i mladší účastnice, to by se asi možná nejvíc líbil ohňostroj, je to tak? Ano. Ohňostroj byl celkem dlouhý, on měl přes 4 minuty. Máš hodně ráda takhle ohňostroj a takovýhle ty vůbec i takhle akce? Jo, mám. Jak se vám to všechno tady líbilo? Je to krásné, je to u nás, je to moderní, je to zároveň, je to tradice, nemůžeme si to nechat ujít. V minulém roce bohužel, ovšem nic takového se nekonalo, takže jste se asi hodně opravdu těšil. Ano, hodně. Jak jste si to užil, to rozsvícení stromečku? Rozsvícení stromečku se mi líbilo, líbil se mi ohňostroj a je to takové, jsou to ty tradice, no, jako vánoční, no, jako vidí se to málo kdy už. Překvapilo vás, že přišlo i přes ta různá opatření, která jsou, že přišlo hodně lidí? Tak. Jako překvapilo mě to, ale jako lidi se taky těší, že jo. Jsou většině zavření doma, takže proč by si neužili aspoň rozsvícení vánočního stromu a nějaký ohňostroj. O hudební doprovod se postarali přímo u vánočního stromečku Žesťoví baroni, kteří zahráli pásmo vánočních písní. Jde vidět, že to mají za svý ty naši občané, ale koukal jsem, že tu nebyli jenom naši, přijeli i zdaleka. Tentokrát jsme se rozhodli a oba dva, jak já, tak pan Hubený, jakožto místo starosta, tak jsme řekli, že by bylo dobré zkusit oslovit seniory a tím pádem domov důchodců Bystřany. Rozsvícením vánočního stromu bylo zahájeno vánoční Modlansko, které nabídne sérii nádherných vánočních koncertů v adventním čase.